Takže čustí, já vás tady je doma a vás vítám u mýho druhého videa. Dneska jsem na cestě domů. Nebude úplně, protože tento video, co jsem natáčel, bylo prostě mý mamky. A dneska jedu domů, tak jsem se rozhodl, že pokud vytrať něco. Pokud nevíte, kolik ho je, tak já to taky nevím. Ale dneska to ještě vydám. Včera jsem natočil jedno a dneska jsem natočil druhý. To bude zřejmě lepší. No, takže původně jsme teď v České Lípě, nikdo neví. No tak nevíte, protože já takhle nikam neukazuju na krajinu a on to vypaluje strašně, takže to nepůjde. Že tam je hodně světla, tak to vypaluje. No, je to jenom rozmazaný, protože to vypaluje. Když vám to ukázat nemůžu, tak vám to radši říkám. A u toho minulého videa mám 2 lajky, jestli se nepletu. A jsem zhlédnutí, jestli teď už to má víc, tak já to vědět nemůžu, protože nejsem na Wi-Fi, protože nemám internet. Internet nesmí mobil v tabletu. Takže se snažím mluvit i víc nahlas, aby mě bylo slyšet. Protože v minulém vlogu jsem musel mluvit potišejc, protože můj malý hráška, jsou mu 2 měsíce, jmenuje se Maxík a tak on spal totiž, tak jsem nechtěl řovat, abych ho akorát tak probudil. Nesnažím, když takhle klidím, taky mi to vychodí. Jo, no tak. A mluvte to, že se všude koukám, kde jsou líka, ale já se koukám na cestu. Já už nic jiného říct nemůžu, tak jenom budu něco láposit. No právě před námi jde odbyla za náma. Asi taky. A ten debil má tu nějak hodně dubů. Debil. No. Nebudu se snažit to dávat na reklamu. Teda na reklamu. Na kameru. Nechci dělat žádnou reklamu. Bych to musel dělat celý od znova. Protože bych udělal na to reklamu. Na mentorský. Proč já debil furt na to klikám? To mě jen tak zajímalo. Tak. A moje špičák, zase se dobře pamatuju. Já slyšám řídě, kde bych za prvý nemohla natáčet a za druhý je jenom 9. A může si myslím, že od 18. To je dobře vím. A pamatuju. No. Takže teď to je krásný kamion. Tam barva je nějaká oranžovo-žlutá. Barva. Já jsem si za to neslyšel, jak jsem říkal, to byla. Já po kouskách, někdy když takhle mluvím, tak začnu pak tak to slovo nějaký řeknu pak potichu. Tak je koktám. Až to půjde slyšet, tak to je pískot jak v Chrisu.
současně, ale ten vítr je tak silný, že to už rozsakuje. Jestli půjde slyšet ten vítr, tak se moc omlouvám. A ty krása. Tam fičí jak... Až to jde vidět. To fičíš tak hodně, až to jde vidět. A já fakt je debilní, že to propaluje. Teď to vidět ztráty, tak už to nepropaluje. A jdu. Právě nejzajímavější to šel tam vidět dům. No. Já nevím, jak dlouho to budu natáčet, asi docela dlouho. Protože myslím, že teď jsme nějak ve čtvrtice cesty. Takže prostě to bude speciál. Aby se to dalo říct. A druhý vlog, a to je speciální, tak vy to necítíte, ale já to cítím, že to s náma hází. Že ten to tam trnkla jak nevím co. Co pak jde? Motorová film. To je nejlepší film, prostě. To je prostě nejlepší film, motorová. Je prostě cool. Já jsem původně natáčela takhle videa normálně se sám pro sebe, pro zábavu, ale teď už je natáčím. Ale pak promiňte to, že tak koukám na kameru. A proto se odbíhám od tématu, to nesnáším. No, že co jsem to chtěla říct? Já jsem začít mluvit o něčem jiném, nebo to pak zapomenu. Já jsem natočil dřív jenom pro zábavu, protože se furt brkám tím okem, protože ten furt přemírám, jak to glaza na nervy. A no, že jsem prostě že jsem to prostě nahrál pro zábavu a ten můj kanál jsem si založil až včera a rovnou jsem tam natočil video. Což můj file. Takže všichni víte, že mám Android. A mám nepodstatný tohle. Aby kdyby tam nějaký komentář aspoň byl, tak byl tam napsaný. Správně furt mluvíš o samých hovadinách. Tak radši. To škatně. V těch mých videích pro zábavu jsem tam říkal, že no já mám Nokia C6, jenom byl to Nokia C4. Ale prostě hodiny jsem dělal. A je jasný, že to šlo slyšet, protože ten mikrofon je dispozici Wi-Fi a to mě nezajímá. Možná budou 2 videa začat, to jsem totiž chtěl něco říct, ale zapomněl jsem na to a prostě bláha. No, budu to asi natáčet někde přibližně tak kousek před naším domem, aby zase někde nebydlel někde poblíž a nešel tam. Ich bin Superman, jdu za ním domů. Tak úplně super, nebo jaký to debil. I když mě neumrzí ani jedno. Teda to první by mě jakože neumrzelo vůbec, jo, ale to druhý docela jo. I když nevím, co jsem měl celou dobu za téma. Tak.
já vám řeknu jasně tohohle téma, tohohle vlogu. Řeknu úplně přesně jasně. Nic. Ale to nemá žádný téma. A zase Dominik. Mě by zajímalo. Atomtovárna, jestli já jsem ji neviděla, to máte jedno. Teď se můžete pořádně porozhlídnout, no vy ne. Spíš po kameře. Já to tam vidím a tam je Lidl. Lidl správná volba. A už nedělám reklamu. Protože to by se mohlo stát, že by to video neschválili, protože jsem tam dělal moc věcí okolo. No tak Lidl. Tak já si myslím, že to bude šmafuk. O čem ještě budu? Jo, třeba o tom, že předtím ještě Jarda, to je řidič, jen tak mezi náma. To musel udělat tohleto, aby se pak nic neviděl. Ten předtím na YouTube taky natáčel videa, ale kvůli písnice jedný, že copyright, že kopíruje, jak se jmenuje, nějakýho prostě chlapa, co dává do něčeho úplně stejnou písničku. Já, řekl jsem to. A takové tomu to mu zrušili kanál nebo něco takového, já už se to nepamatuju. A prostě, ale ty videa tam furt mám. A to si posílat nebudu. Nikdy. Ne. Tady je. Ahoj. Mě tam šlo, že se musím normálně rozličovat mluvení před natáčením asi. Doufám, že to tam šlo slyšet. Jinak by to bylo prostě blbý. Tahle ta cesta bude docela dost dlouhá. Jsme za půlkou. Teď už jsme za půlkou. Jestli to tam nešlo slyšet, tak to radši opakuju. A jestli nejdu slyšet videa, tak to budu muset celý točit znova, ale to se mi nechce, protože tohoto video bude zase se na to budu muset první kouknout. Tak já vím, co jsem v tom videu dělal, si to pamatuju. Jestli to někdo neví, tak už to má 13 minut. No, vy to budete vědět, protože to tam máte tam ukázaný dole. Tam dole. Tady dole, tam máte vždycky ukázaný. Já to říkám, protože nemám k tomu žádný téma a nemám co blemcat, tak říkám to, co mě díky bude tady napadne. No. Původně teď jsme, nevím. Tak nějak jsme. A za chvilku si to rozvíme. Pak to řeknu. Já to budu natáčet asi tak 30 minut by to mohlo být. Já to budu natáčet celou cestu takhle, ale chci upozornit, že nevím, kolik můžu natáčet tam. Nevím, jak hodně můžu natočit. Asi záleží, jak to mám, nevím, co to zakryju. Asi záleží na tom, jak toho tam mám natočený, já tam mám natočený 2 videa. A já si z toho tabletu vymazat můžu, ale na YouTube to tam furt bude, takže když to budu mít nějak hodně už, tak to
namažu právě teď. Tím nebudu vidět, takže právě teď zatáčím. Asi já tam nevidím, takže omluvte to, že nebudu vědět, co se tam bude.